Tady je to složitý. Tady doprava není to složitý. Tohle je ta jediná písnička, kterou jsem dělal na tom disku. Jsem poznal podle toho, že to jde. Je moc do Kanady, ano, ano, tady. Niagara Falls. Já seděl tam a tady Klára a Péťa všecko na osmičku bral, jak voda střík. To je něco. Vidíte to? Niagara Scenic Parkway toward Niagara Scenic Parkway. Dál se obváží nás ten šerifskej krám. Se nestal loupežníkem. Take the next day. Next.